Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u volebních speciálů pořadu interview se zástupci hnutí stran a koalic kandidujících v komunálních volbách roku 2022 v Kopřivnici. Dobrý den, pane Kuboši. Dobrý den. Rád bych vás představil jako lídra kandidátky společně za Kopřivnici, což je v podstatě unikum pro vás, protože vy jste vždy stál na kandidáce Komunistické strany Čech a Moravy, která vždycky v Kopřivnici kandidovala po roce 1990, ale to je to poprvé, kdy strana samostatnou kandidátku nepostavila. Děkuji za představení. Samozřejmě, že o názvu kandidátky a vůbec jako přístupu ke volbám letošním jsme dlouho uvažovali a zvažovali všechny cesty k tomu, abychom mohli prosadit náš program, to znamená, abychom byli zvoleni, jinak to nejde. Proto už od minulého roku jsme vedli určité konzultace s jiným levicovým subjektem ve městě, abychom vytvořili takovou levicovou kandidátku složenou z politických stran oficiální levice. Žel bohu, kolegové měli jinou představu o tom, s kým půjdou a jak do těch voleb půjdou. Proto jsme se vrátili k původnímu záměru, trošku jako otevřít tu naši stranu i nezávislým kandidátům, protože ta naše strana jaksi nemá program, který by obhajoval jenom naše zájmy, tak jak se to zjednodušeně v těch sdělovacích prostředcích neustále objevuje, ale máme samozřejmě zájem, aby jsme pokryli v politice potřeby a zájmy širokého spektra potřebných občanů ve městě. Proto jsme přišli s nápadem kandidátní listiny KSČM a nezávislých kandidátů s tím, že jsme uvažovali nad názvem a zdá se nám, že název společně za Kopřivnici je odpovídající tomu, co vlastně jako budeme chtít v těch volbách reprezentovat. Jak jsem říkal, vy jste byl vždycky na té kandidáci Komunistické strany Čech a Moravy. Přece jenom můžou být diváci kablové televize, kteří vás neznají, tak pojďme představit vás. Co byste o sobě mohl říct případným voličům? Tak jsem dlouholetý občan Kopřivnice, dokonce jsem se tady narodil. To znamená, že jaksi Kopřivnici žijí od roku 1947, takže jsem prošel vším, co v Kopřivnici bylo důležité, od školství přes Pionýr, přes další organizace, které s tím souvisely. Samozřejmě, že jsem vystudoval průmyslovou školu, která tady byla jako jediná střední škola. Nastoupil jsem do Tatry, pracoval jsem v Tatře a následně jsem se věnoval jaksi k politice v té době ve svazáckých organizacích a to už se se mnou jaksi vleklo do dalších let, až do roku 1989 jsem pracoval ve strukturách Komunistické strany Československa. Po jaksi sametové revoluci jsem byl aktivní v samosprávě, tak jak se vytvořila tato samospráva. A následně v roku 2000 jsem aktivně se zapojil do volební kampaně do krajského samosprávného orgánu, kde jsem působil několik období. A takže vlastně ta moje cesta politiky prošla všemi možnými zákrutami a v současné době pracuji v zastupitelstvu už delší dobu, několik volebních období v pozici předsedy finančního výboru, takže se aktivně podílím na vlastně realizaci městské politiky, ať už je u moci kterákoliv politická strana nebo seskupení za posledních asi 12 let. Pojďme k té vaší kandidáce, k těm vašim plánům, cílům, programu. Co vlastně společně za Kopřivnici by v následujících 4 letech ve městě chtělo změnit? Tak takový základní náš cíl je provést takový restart města.
Mně se nám zdá, že město poslední dobou, nejenom zdá, ale určitě to tak je, město poslední dobou stagnuje. To bych, jak si uvedl, na příkladu neustálého snižování počtu obyvatel, ať už je to jejich odchodem z města, nižším přistěhovalectvím, ať už je to neustále snižujícím se počtem studentů na středních školách, které tady jsou za poslední, já nevím, 6 let, vlastně dneska jenom polovina studentů na kapacitu střední školy, kdy je nedostatek konec konců žáků, naplněnost škol je na 70%. Ukazuje se, že město prostě jaksi strádá tím, že ty obyvatelé od nás jaksi odcházejí, že se tady nestabilizují. A proto programově říkáme, že je nejdůležitější samozřejmě řešit bytovou problematiku. A potom je to takové 3P, to znamená udržet přitažlivost zaměstnání a zvyšovat, protože ta zaměstnanost je tady dosti vysoká. Ukazuje se, že průmyslový park dneska je rozprodán a připravují se tam další podniky. Ale na druhé straně programově je třeba přistoupit k tomu, aby Kopřivnice byla přitažlivá pro mládež a samozřejmě, aby byla přívětivá pro seniory. No a zatím se schovává obrovské množství činností, které souvisí s městskou samosprávou a výkonem státní správy na území města. Já hnedka se vrátím k tomu, co jste říkal. I před 4 lety bylo ve vašich plánech, v plánech Komunistické strany Čech a Moravy, to, že se zastavíte o ten ubytek těch obyvatel a o to zlepšení toho života. To znamená, že ten úkol před 4 let pokračuje i nyní. Proč se to nepodařilo? Nebo podařilo se něco v té oblasti z vaší strany? Tak ten problém samozřejmě není jenom města, je i okresu a je celého Moravskoslezského kraje. Ten ubytek činí v kraji zhruba jaksi za posledních 20 let asi jedno celé krajské město. Ale podařilo se nám po změně politické koalice učinit určité kroky. To znamená poslední 2 roky, kdy se otevřely 3 problémy na řešení toho bytového problému. A to jaksi Kopřivnice v Lubině, developerský projekt na celou jednu městskou část, včetně občanského vybavení. Druhý projekt se projednával dlouho na Kopřivnici Západ. A samozřejmě, že se připravuje projekt rekonstrukce části základní školy na náměstí a město přijalo na podporu individuální bytové výstavby vlastně jakoby závazek 200 000 každému stavit. Takže byla tu celá škála věcí, jenže podle mě nedostatkem jaksi k vzájemného pochopení jednotlivých volebních stran ve městě, ale taky objektivně, například ty roličky, kdy developer měl zcela nepřijatelné podmínky, takže se to muselo zrušit, ale ta Kopřivnice Západ spíš nepochopením některých věcí došlo k tomu, že se neodsouhlasila ta problematika zabezpečení té bytové výstavby jako úplný základ k tomu, aby jsme mohli překonat tu problematiku té stagnace v tom obyvatelstvu. Je něco z těch vašich plánů, které jste měli před 4 lety, které vás mrzí, že se nesplnil? 1, 2, které byste mohl vypíchnout? A proč se nesplnil? Když pomineme tu bytovou výstavbu. Když se podívám do těch vašich programových prohlášení, byla tam kompletní přestavba letního stadionu, včetně koupaliště, revitalizace bývalého házenkářského hřiště, určeného pro odpočinek seniorů a matek s dětmi a podobně. Házeňák, jak se v Kopřivnici říká lidově, je stále při vjezdu do města takovou černou tečkou. Takže jsou 2 věci. Jedna věc je ta politická. Přestože se nám podařilo
právě v těch posledních dvou letech změnit pohled zastupitelstva na práci výboru, komisí, to znamená, že jsme rozšířili ten počet výborů a komisí při zastupitelstvu, který jaksi podporuje zastupitelstvo v jeho rozhodovacích procesech, tak se ukazuje, že to sjednocení jaksi těch volených funkcionářů, kteří zastupují ty jednotlivé politické subjekty, si vyžaduje úplně jiné přístupy. To znamená, dá se říct, nesplnil se vznik organizačního výboru, kde by jednotliví lídři neustále projednávali rozhodující věci společného zájmu. Potom dojde na zastupitelstvu k rozporům, které nakonec skončí tím, že se neodsouhlasí třeba ten projekt bytový. Takže je třeba nastolit některé věci, více konzultovat, více projednávat, více diskutovat, zapojit do toho více i veřejnost, no, třeba i kabelovou televizi a tak dále, tak, aby před rozhodnutím došlo k vysvětlení všech otázek, které jsou podstatné pro rozhodnutí každého zastupitele, podpořit nebo nepodpořit ten projekt. A jinak máte pravdu, z toho hlediska té výstavby je tu celá řada věcí, které mají delší platnost. Nepodařilo se to náměstí udělat, mělo být letos hotové. Ty důvody nebudu říkat, samozřejmě vždycky jsou nějaké objektivní, ale samozřejmě i subjektivní důvody v tom řídícím procesu, protože město vystupuje jako investor, takže má v tom určité je zodpovědné za to, že to prostě v tom daném čase není. Nedotáhla se závodní klub a to restaurační zařízení, které by vytvořilo ten komplet, který jak si se uvažoval v Ringhoferově viděle. Škola základní, ano, ta plocha, kterou jste zmínil, která je při vstupu do města taková na DTJ takzvaném, bylo by těch věcí víc, které se nepodařily udělat. Já vás budu muset přerušit, náš čas se pomalu chýlí ke konci a na nás zbývá, nebo respektive na vás zbývá poslední otázka, kterou si sám vyberete, takže já vám nabídnu, abyste si vytáhl jednu ruličku, jestli rozbalíte a jenom stačí říct číslo otázky. Já vám ho přečtu, aby diváci kabelové televize slyšeli. V kterém období byla Kopřivnice povýšena na město? Otázka číslo 10, ano. Budete vědět, v kterém období nebo v kterém roce dokonce přesně? Tak já si myslím, že to bylo v roce 1947, kdy byla z městy se povýšena na město. Je to 48, ale naprosto přesně. Tak, 48. Vaše znalosti jsou. Takový významný rok. Děkuju moc za povídání, bylo by toho určitě hodina, o čem jsme se mohli bavit. Já myslím, že tomu je příležitost možná v nějakých dalších střetnutích a setkáních. Rozhovor s vámi najdou diváci kabelové televize jednak na webových stránkách KTK i na YouTube kanále. Děkuji moc. Já děkuji za pozvání. Na shledanou.